kolem CHKO Soutok se vyrojila spousta informací. Jak je mojím dobrým zvykem, rád zjišťuju pravdu a rád se ptám všech stran, a proto jsem si do dnešního pořadu pozval Marka Blažeje, který je jeden z iniciátorů petice proti CHKO Soutok. A já se tě rovnou, Marku, zeptám. Proč vznikla petice proti založení CHKO Soutok? Dobrý den, jsem rád za pozvání do studia. Řeknu to, nevím, jestli to dokážu říct úplně jednoduše, protože tato celá naše aktivita trvá už více než rok. Začalo to tím, že 6.3. minulého roku jsme se z tisku dozvěděli, že vláda tady chce vyhlásit CHKO, a tam to bylo podáno ještě tím způsobem, že je to jen první krok k vyhlášení Národního parku. Takže kolem toho začala spousta otázek a vzájemně obyvatelé se informovali, jak to vypadá v jiných regionech, protože všichni ví, že Národní park je spousta omezení. Taky jeden z mých tří synů, ten prostřední, studuje na lesnické fakultě Mendelovy univerzity v Brně, a ten se mě začal dotazovat: tati, co se s tím dá dělat, to je jako... To není dobrý nápad tady zřizovat takovou tu instituci. A já jsem v té době o tom moc nevěděl. Začal jsem se teda potom pídit, a je to tak, že když si člověk opravdu sbírá informace a snaží se tu pravdu hledat a nesedět jenom na jednom místě, ale dívat se i do jiných regionů, to znamená, že mluvím teď o regionech v České republice, jako je České Švýcarsko, Křivoklátsko, Krušné hory, Šumava, tak najednou se začíná ten obrazek skládat a začínal jsem zjišťovat, že opravdu to CHKO jako chráněná krajinná oblast, to vyhlášení není pro zajištění zvýšené ochrany přírody. Je to v podstatě jenom vytvoření nějaké státní byrokratické instituce, která bude políkat peníze ze státního rozpočtu, tedy z našich daní. A je to v podstatě něco jiného než ochrana přírody. Já bych to dokonce charakterizoval tak, že to CHKO neslouží k ochraně přírody, ale k pozorování přírodních procesů. Ty přírodní procesy chce pozorovat skupina nějakých odborníků, nebo vědců, nebo ekologů, kteří si vlastně to CHKO chtějí udělat jako takovou svoji hračku pro experimenty. Pro ně samozřejmě by bylo ideální, kdyby tam ti obyčejní lidi neměli přístup. Dá se to určitýma formama docílit. A to není ochrana přírody, to je prostě pozorování přírodních procesů. Jo? Ale takové přírodní procesy, ty můžeme pozorovat třeba v parku naproti gymnázie, jo? Nebo i na parkovišti u Bílí. Tam máme spoustu mravenečků a všeho. Jo? Takže... Já se k tomu ještě vrátím, samozřejmě tam se budeme o tom bavit více trošičku. Ale mě by teďka zajímalo, kdo jsou ti lidé, kteří stojí za tou petici. Co jsou to za lidé? Ten petiční výbor, řeknu to tak, ten petiční výbor je složený z pěti mých kamarádů, kteří jsou z Lanžota, protože Lanžot v navrhovaném CHKO bude mít největší plochu, která bude začleněna do tohoto území. Takže vlastně ti lidi z toho Lanžota, nejvíc lidí z těch Lanžota je nespokojených s tím, že by mělo mít nějaké omezení týkající se vzniklého CHKO. Takže jsou to normální lidé, kteří dokonce já mám nějakých 30 árů, nějaký pozemek, který je vlastně v plánované CHKO, jinak to jsou lidi, kteří tam ty pozemky nemají. Takže nemají žádný nějaký úmysl s tím, že na svém pozemku chtějí něco postavit, jo, nebo nějakým způsobem to nějak komerčně využít. Ne, je to jenom o tom, že jeden je rybář, jeden je včelař, jeden je myslivec, jo, jeden je nějaký ekonom, jo, ale v podstatě všichni vidí, že ten mechanismus tady toho je strašně rychlý, zbrklý, nedemokratický, tlačený na sílu, a to znamená, že něco zatím je. Jo. A když jsme se potom začali zjišťovat, jakým způsobem se proti tomu můžou bránit ty lidé, tak oficiální námitky mohou podat proti tomu vzniku, mohou podávat jenom obce, samosprávy, anebo vlastníci pozemku. Jinak občané, kteří tam jenom žijí, ale kterým se to nelíbí, tak oni nemohou podávat námitky. Oni mohou podávat nějakou připomínku,
Ale k těm se nebere, na ty se nebere vůbec žádný nějaký ohled. Proto petice byla jedna z posledních možností takové ryzí občanské aktivity, kdy jsme se shodli, OK, pojďme se zeptat těch lidí, jak to teda je opravdu, jestli ty lidi to tady chtějí nebo nechtějí. Jo? Protože ten ministr Hladík a tady ti pánové, ti státní úředníci tvrdí, jo, tady úžasná shoda, všichni to chtějí, všechno jsme projednali, všechno je v pořádku, ale my jsme při těch podpisech zjistili, že ty lidi to nechtějí. Že to není pravda, že to chtějí právě tady taková ta odborná veřejnost, takový ty, my je nazýváme panelákový ekoaktivisté, jo, kteří říkali, jo, to samozřejmě tam, aby nevypadl ptáček z hnízda, jo, musíme tam nechat to zarostlé a tak dále, samozřejmě teď to beru trošku s rezervou, ale proto jsme to udělali, proto jsme udělali tady tu petici a začali jsme obcházet lidi, proto jsme to udělali i tak, že my jsme tu petici dokonce nevyhlásili online a nedali jsme ji celorepublikově, ale řekli jsme si, my chceme znát ten názor těch lidí tady v okolí, protože ty lidi v okolí se tady s tím budou potom potýkat, jestli tady bude CHKO, bude tady nějaký turismus, nebo jestli tady budou nějaká omezení, nebo jestli tady budou nějaké, já nevím, stavěné infrastruktury, kterou bude akorát narušovat, jo, třeba tady tu nedotčenou přírodu, jo, v některých místech. Takže proto jsme to tak udělali a proto ta petice pokrývala zhruba tady těch 14-15 obcí v regionu a my jsme si tím udělali obrázek, že opravdu není ta shoda v tom, že ty lidi to chtějí. Ty lidi chtějí chránit přírodu. Každý normální člověk chce chránit přírodu, ale každý po tom jednoduchém vysvětlení pochopil, aha, tady se zřídí nějaká instituce, která akorát bude stát peníze, protože tam budou nějací zaměstnanci. Budou si tam vytvářet oni nějaké své experimenty a otázka je, s jakou zodpovědností, že? A otázka je, na jak dlouho toto všechno bude. Vrátím se ještě vlastně k těm lidem, protože mě samozřejmě zajímá, kdo to jsou ty lidé, protože v médiích se začalo prezentovat, že jsou to lidé, kteří tam chtějí nějakým způsobem podnikat a pomaly už to začernalo zavánět tím, že jsou to lidé, kteří chtějí prostě tu přírodu tam ničit, že jsou to podnikatelé, kteří tam mají podnikatelské záměry. Proto se pořád ptám na ty lidi, kteří to jsou, protože mě to strašně zajímá, kdo to vlastně je, ten člověk, který podepsal tu petici, který je iniciátorem té petice. Jo. Rozumím ty vaše otázce. Je to pravda, že ten boj, který vedeme, tak jsem už asi po půl roce pochopil, že jsme vytrvalejší, než ten státní úředník očekával. To znamená, že začal hledat samozřejmě takové různé cesty, jakým způsobem z nás udělat křiklouny, tak jak jsme nazýváni, že ministrem Hladíkem, nás se ten název líbí, proto se vlastně i tady v těch nějakých mediálních článcích tak oslovujeme, protože jsme křiklouni, nechceme být potichu, nelíbí se nám to, co tady chce vláda udělat. A v poslední době, protože samozřejmě se snažíme spolupracovat. Ten princip je takový, že vždycky ten, kdo vládne, chce říkat rozděl a panuj. To znamená, že drž ty lidi zvlášť, aby o sobě nevěděli a udržuje v podstatě, jo, to jedno metrou cukru a biče nebo jakýmkoliv způsobem v nějaké pozici, aby tě poslouchal, aby pracoval, odváděl daně a tak dále a tak dále. Když se ty lidi začínají potkávat, propojovat, nebo ty subjekty začínají si předávat informace, tam se nám daří lépe, tam hůře, tam nedělají toto a najednou se to samozřejmě začíná, když je to nespokojenost, tak začíná vznikat revolta. Proto i my, těch 5-6 lidí, kteří byli ty iniciátoři té petice, co říkám, jsou to normální lidi, zaměstnanci, tam nikdo není podnikatel, nikdo nemá. Já mám živnost jako na nějakou obchodní činnost, ale dělám nějaký úplně jiný biznis s polyuretanovou pěnou. Ale teď samozřejmě se snažíme propojovat s těmi obcemi, s těmi samosprávami. Teď se snažíme propojovat s těmi úředníky, jako je státní pozemkový úřad, protože ptáme se, jak je možné tady dělat takové zásahy, když ještě není třeba nejsou provedeny komplexní pozemkové úpravy. Jo? Zjistili jsme, že jsou tady subjekty právnické osoby, kterým se to nelíbí, jako je například VAK Břeclav. Jo? Zjistili jsme, že, jak jsem říkal, už některé obce jsou proti tomuto. Zjistili jsme, že tak jak je obora Podlančo ten soutok, tak oboru obelisk, která je do toho začleněná, má i pan Fabičovic. Pan Fabičovic je majitel velké firmy, to víme všichni, ale je to jenom jeden z těch lidí, kteří tu petici podepsali. To znamená, že ještě to tak řeknu, ten
ten tlak je tady a je to cítit. Ten pan Fabičovic samozřejmě řekl, já prosím vás mám zájem o tom, aby vláda neporušovala vlastnická práva, ústavní práva. Právo je vlastnit nějaký majetek nebo nějaký pozemek a když vám to chce nějakým způsobem někdo omezovat, je to porušování ústavního práva. Musí tam být nějaké kompenzace, které musí být s vámi předem projednány. Takže on začíná taky vystupovat, on tam má investováno obrovské množství peněz, takže on říká, prosím vás, já se za ty své, já to nemám státní pozemky, jako jsou třeba lesy v Oboře, takže já o to budu bojovat, takže on bojuje tímto způsobem, my bojujeme tou peticí, ale samozřejmě tím způsobem, že nějakým způsobem spolu komunikujeme, tak jak s těmi obcemi a třeba s tím VAKem, nebo i s jinými regiony, se starosty, jak jsem říkal, na Křivoklátsku, na Šumavě a tak dále, tak těm státním úředníkům se to samozřejmě nelíbí. A proto hledají ty nějaké rádoby zkreslené informace, které by nás nějakým způsobem dehonestovali, očernili, zlečili to. Naposledy řeknu, že jsem dostal informaci, že jsme placení panem Fabičovicem a dostal jsem informaci, že pan Fabičovic se prověřuje z pohledu nějaké soupisky STBáku a tak dále, tak dále. Takže taková ta klasická černota, která je pod úroveň. To je samozřejmě hrozné. Já jsem rád, ale že jste řekl právě o těch lidech, že jsou to obyčejní lidé, kteří jsou ti iniciátoři té petice, že to opravdu nejsou jenom právě pan třeba Fabičovic a my si o tom můžeme myslet, že jenom projevuje své zájmy. To jsem strašně rád, že to zaznělo a že to právě můžou slyšet i diváci. Zeptám se trošičku jinak ještě. Kolik bylo podáno stížností, po případě kolik je šetření s současným hospodařením v budoucím, teda co oni chtějí, to HKO Soutok? Je tam nějaké porušování zákona, je tam ničení přírody nebo něco takového? V žádném případě. Tak to řeknu. My tvrdíme, ještě aby jsem to uvedl na pravou míru pro lidi, aby to všichni porozuměli. My tvrdíme, že ta příroda se chránit má. Samozřejmě. Ta příroda dneska celý ten areál, nebo když to řeknu, jako celá ta plocha, která je navržená, tak je v podstatě chráněna už dneska evropský významnou lokalitou, která je podle zákona 114 z roku 1992, ten zákon o ochraně krajiny a přírody, která je chráněna dostatečně, která tvrdí, já teď to nebudu citovat doslova, ale je tam samozřejmě zakázáno jakýmkoliv způsobem porušovat, ničit a tak dále, a tak dále. To znamená, že ta příroda teď je chráněna dostatečně a jsou mechanismy, jak to kontrolovat a jak vymáhat porušování zákona. Uh-huh. Já to, že by někdo vykácel 5 hektarů lesa, mluvím asi teď o státním podniku, České lesy, že, které jsou, to není možné. Jo? A i když si pustím já na Instagramu video ministra Hladíka, který říká, teď to tady vyhlásíme, jo, do roka a do dne, který říká, to není problém pro České lesy, vykácejí tam 3 až 5 hektarů, jo, protože oni dělají jenom pro zisk, prodají to tak dále. To jsou dezinformace. Toto nemůže být. Toto on kdyby věděl, že se děje, tak musí podat trestní oznámení na České lesy, protože oni porušili zákon. Mm-hmm. Protože vykácet se může, jo, plocha, jo, maximálně v 1 hektaru, v nějakých výjimkách jsou to 2 hektary. Jo, takže v žádném případě, kdyby se k něčemu docházelo, tak se ozvou. Ozvou se i ti ekologičtí aktivisté, kteří jsou vlastně těmi dozorci a kteří to vlastně hlídají, jo, a říkají si, hele, tam se něco děje, to je moc vykácené ten les. Jo. Ale nikdo už neřekne třeba, jo, ten les je vykácený, proč je vykácený? No, proč je tam proběhl 14 dní dozadu, proběhl nějaká vichřice a potrhala nebo strhla tam stromy, já nevím, jasany, které byly stejně už většinou odumřelé nebo nakazené, jo, nějakou tou chalárou, jo, a které v podstatě tam popadaly, takže se o ně nestaralo, jo, tak to dopadlo. Jako, jo. Zeptám se ještě jednou. Vlastně, co se tam hospodaří, když to vezmu třeba 10-15 let pospátku nebo 20 let, bylo podáno nějaké opatření nebo řešilo se něco takového? Já nemám úplně informace, ale já o ničem nevím. Já o ničem nevím a nemyslím si, že by docházelo k porušování zákona. V tomto případě, 100% ne. Já se ptám proto, protože mě potom postrádá tu logiku, kdyby tam docházelo k nějakému poškozování nebo nějaké hrozbě těžby, kdyby se vlastně ten les měl zničit, potom chápu vlastně vyhlášení HKO a rozumím tomu. Ale v případě, že se tam hospodaří, všichni jsou spokojení, všem se to líbí, vy se tam měli vlastně i nedávno senát, kdy jste pozvali skupinu a kteří se dívali na to, jak dopadlo vlastně to představení té krajiny budoucího HKO.
Ten senátní výbor přijel, protože my jsme tu petici, kterou jsme sepsali, tak jsme předali na Senát, Poslaneckou sněmovnu, prezidentovi republiky i na ministerstvo životního prostředí a Senát se tím začal zaobírat, tady tomu naši petici a 20. května uskutečnili výjezdní zasedání s tím, že chtějí opravdu fyzicky navštívit i ten, tu oboru, ten les. Pozvali si k tomu, oni si vytipovali a pozvali si k tomu zástupce, kteří se budou účastnit té exkurze a potom i následné diskuze, takže nebylo to takové, že tam čekali lidi, kteří jsou naši podporovatelé, ale my jsme byli jenom jedna z části pozvaných lidí, byly tam pozvané i nějaké ekologické spolky, jo, okrašlovací spolky, místní zemědělci, samozřejmě zástupci českých lesů tam byli pozvaní a proběhla tam konstruktivní diskuze. Po tom příjezdu z toho lesa ty senátoři samozřejmě, já jsem nic jiného nepředkládal, oni byli nadšení, jak ten les je pěkný, jako ten les je pěkně pečováno a i ti samotní zástupci té agentury pro ochranu krajiny a přírody, tak konstatovali, že my jsme spokojeni s tím, jak to ti lesáci dělají, akorát my je potřebujeme pořád nějakým způsobem supervizovat, pořád nad nimi potřebujeme držet nějakým způsobem bič, aby nezvlčeli. Jako, takže to je samozřejmě mimo protokol podaná informace, takže to, co je a je například i oficiálně napsáno na těch stránkách, které propagují tady ten vznik toho HKO, tak je napsané, že v podstatě k hospodaření a ke změně hospodaření nedojde, jako, jo, že bude se hospodařit dál, protože jsou vytvořeny nějaké desetileté lesní hospodářské plány, podle kterých fungují a pracují, které stanoví nějaké etáty, nějaké, když to řeknu, maximální množství pro vytěžené dřevo a samozřejmě další práci z toho, jaká tam bude struktura těch lesů, jo, protože vidíme, že třeba tady u nás je velký problém, jak byl problém třeba s těma smrkovými monokulturama někde jinde na Vysočině, na Šumavě, tak tady je třeba problém s jasanem, kterému se tady už nedaří, takže samozřejmě se hledají nějaké jiné vhodné stromy, které by dokázaly se adaptovat i na tu klimatickou změnu, ke které dochází a kdy vlastně ta krajina se opravdu vysušuje, takže tam všechno řekli, jo, je to pěkné, je to super, jo. Mě trošku zaráží, proč já ten ministr životního prostředí tak neuvěřitelným způsobem tlačí na to, aby bylo vyhlášeno, protože podle těch jeho informací bych čekal, že všechny ty ekologické organizace museli popsat senátu hrůzu, která se tam děje vlastně a tam se prakticky nic neděje, naopak jsou spokojeni. Takže proč na to tlačí ten Hladík? Já to vnímám tak, že je to jeho politický úkol. On to dostal jako politický úkol. Vláda, tato nová, pana Fialy, připravila nějaké programové prohlášení. V tom programovém prohlášení bylo vydefinováno, že v tom následném čtyřletém období by měly vzniknout dva národní parky, Křivoklátsko a Soutok. To později přeměnili teda zatím na HKO, nicméně ten tlak je jednoznačný. Ten minister dostal úkol a já prostě ten úkol splním za každou cenu. A i ta jeho vyjádření, která jsou někdy až arrogantní, mě překvapují, že tak mladý člověk může se opírat o to, co bylo za dob komunismu a tak dál. A to, že já jsem stát, tak já to udělám podle svého, tak z tohoto jednoznačně cítit. Jo. Protože říkají se, i tady se tvrdí, tady je 98% lesa plus minus státního. Je to prostě hospodaří na tom Lesy České republiky, státní podnik, ale to znamená, že někdo řekne, jo, stát teda má právo si určit ten způsob ochrany, ale kdo je to stát? Jako já, nebo tomu státnímu úředníkovi, tomu ministrovi patří víc stromů než mě? Potom nakonec nepatří. Jako tomu státu my jsme na tom stejně. Takže já si můžu říct svůj názor a pokud tady ty místní lidi, kteří tady žijou, s tím nejsou spokojení, tak ať si to dokážou, když to řeknu, vydupat a vybojovat, že prostě to, co tady se chce vzniknout, je nesmysl, je to v podstatě nějaká nějaký ekonomický nesmysl, který bude jenom, když to řeknu, cucat dotace evropské, české, různé, ale pro tu krajinu nepřinese vůbec nic. To je i moje další otázka. Jaká je komunikace s ministerstvem životního prostředí? Ministerstvo životního prostředí je v podstatě
ten vrchní subjekt, který to vyhlašuje ten záměr a ten vznik toho té chráněné krajinné oblasti, toho CHKO, nebo když to řeknu, třeba mluvili jsme tady o tom národním parku, tak vzniká vyhlášením. To znamená, že ta vláda nemusí se těch lidí ptát, protože oni ten zákon to umožňuje, že oni to můžou vyhlásit. Jo. Tam je otázka, když ten pan ministr se rozhodl, že to udělá, tak proč už to neudělal? On to neudělal z určitého důvodu a on si je vědomý, že ten proces, který oni zahájili a který spustili, tak byl, jak se už jsem jednou řekl, byl udělán zbrkle. Bylo v něm uděláno několik chyb a my ty námitky, protože ptala jste se i na námitky, já jsem na to neodpověděl v té vaší otázce, protože jsme se tady samozřejmě v množství těch informací zatočili dokola. My jsme podali námitky, kdy v podstatě vnímáme, že došlo k porušení zákona, jo, v určitých paragrafech, kdy vlastně nebyli ti vlastníci těch pozemků přednostně informováni, nebylo to s nimi dostatečně projednáno a tak dále, a tak dále, a tak dále. To znamená, že těch věcí je tam spoustu. Ta komunikace s tím ministerstvem, řeknu to tak, je mizerná. Komunikují oni z úrovně přijedeme k vám do obce, uděláme nějaké vysvětlení, proč tady bude CHKO. To je situace z minulého roku, kdy to ministerstvo životního prostředí tvrdí, že udělalo přes 300 projednání. Jo, takže oni přijeli, pozvali si tam, někdy to udělali jenom té samosprávy, to znamená zastupitelům, někdy tam pozvali, udělali veřejné zasedání, takže tam mohli přijít lidi, obyvatele těch obcí, většinou tam přišli lidi, kteří opravdu se o to zajímají, o ten les, to znamená rybáři, myslivci, jo, včelaři a tak dále, tak dále. A já jsem se účastnil asi tři tady těchto setkání, byl jsem v Vrzlavě, v Lanžotě a v Kosticích a ten model je stejný, já to nazývám, že to není projednání, je to prezentace, já bych to nazval, že je to taková ceptr party, kdy v podstatě prodejci ceptr hrnců řeknou, prosím vás, tak teď vám tady prodávám něco a to je perfektně, na to si dobře uvaříte, lehce to umyjete a tak dále, tak dále. Takže to je ten způsob, který jsem já tak vnímal, jako je to tak, možná dehonestují teď ty pracovníky, protože někteří ty lidi jsou odborníci a rozumí tomu stoprocentně, ale ten způsob té komunikace a to podání těm lidem bylo takové, my vám to tady ukážeme, vysvětlíme a OK, vy máte nějaké připomínky, něco řekněte, víte co, nejlepší odpověď, a to jsem třeba, já když jsem pokládal otázku, prosím vás, kde je ten smysl té ochrany přírody, když jediná studie, kterou jsme viděli a máme možnost někde načerpat, tak je socioekonomická pro vznik toho, ale ne, to nespomenu, jo, takže a teď říkám, jak je teda chráněna, jak bude chráněna ta příroda při tom zvýšeném počtu turistů, a ta odpověď byla, prosím vás, odpověď si najděte, ideálně je najít odpověď sám, zajděte si do jiného CHKO a podívejte se, jak to tam funguje. Takže tak to fungovalo, to byla ta komunikace, potom následně začali komunikovat ty spolky, to znamená například rybářské spolky, myslivecké spolky, začali posílat dotazy, připomínky, námitky datovýma schránkama a ministerstvo životního prostředí neodpovídalo. Mlčelo, neodpovídalo. Čekalo. Pro ně, pochopil jsem, že pro ně, pro státního úředníka, nedodržení zákony lhůt je beztrestné. Tam není vůbec žádný problém. Jo? My, když jsme podávali námitky majitelé pozemků, anebo třeba samosprávy, které podávali námitky, měli jsme na to 90 dní, takže to se muselo do 90 dní podat ty námitky, což my jsme uskutečnili, a potom oni museli do 60 dní na ty námitky reagovat. Bylo podáno nějakých celkem asi 1700 námitek, nicméně většina těch námitek byla podána z pohledu nebo z řad těch soukromých vlastníků, těch malých částeček půd, protože ta oblast nezahrnuje jenom les, ale zahrnuje nějaká pole a zemědělskou půdu. Hmm. Takže to byli ti majitelé, kteří se ozvali a kteří říkali, prosím vás, já to tady nechci, já tady žádný předmět ochrany nemám na té intenzivně využívané zemědělské půdě, já to tady orám, já tady s tím pracuju a tak dále, nechci to tady mít, takže to byla jedna z těch námitek, která tam padala. A proto se ty námitky opakovaly. My jsme samozřejmě nabídli těm lidem servis, jakože jim to pomůžeme udělat, protože my chceme, aby ty lidi byli aktivní. Ty lidi, tak to ještě řeknu, ty lidi rádi nadávají, to je taková typická vlastnost. Oni v hospodě řeknou,
to je špatné, to se nám nelíbí, ale když řeknu, pojďte něco udělat, tady máš jeden nárek, běž to podepsat někam, no dojdi jako a tak dále, nebo jako pojďme, dáme námitku, jo, budeme kritizovat ministerstvo, prostě, no víš, jako a tak dále, takže je to i o té odvaze trošku osobní. A, vy jste říkal, že to bylo dřív, zlepšila se teďka komunikace? Musím říct, že byli jsme, když jsme předávali tu petici, my jsme schválně počkali, až uplyne ta zákonná lhůta tomu ministerstvu životního prostředí, protože oni měli následně 60 dní, která končila někdy koncem ledna, a počkali jsme, až oni odpoví na ty, nebo až jim vyprší ta lhůta. Oni v té lhůtě odpověděli možná na 20% jenom těch námitek. Jinak mimochodem na některé není ještě do dnešního dne odpovězeno. Ale na většinu už je. Můžeš říct, že se ta jako situace zlepšila, můžete říct. Situace se zlepšila tím, že my jsme podali teda tu petici, jsme předali to Senátu, ten Senát si nás pozval na první slyšení 6.3., kde si pozvali samozřejmě zástupce AOPK a Ministerstva životního prostředí při diskuzi, jako, jak funguje komunikace a tak dále, tak tam jeden z těch členů je jednatel rybářského spolku. A ten říkal, prosím vás, komunikace nula, já tady mám dopisy datové schránky našeho spolku, které jsou někdy z října, my do dneška nemám odpověď, jak je to možné? Takže na druhý den, 7.3. jsme dostali všechno odpovědi, jako, tak ta komunikace zlepšila. Tak jo, to jsme rádi za to. Tady už jsme si vlastně odpověděli na tu otázku, jestli je dostatečně chráněn dle platných zákonů momentálně, ale proč teda vznikají ty chráněné krajinné oblasti, nejenom soutok? Proč to vlastně vytvářejí, když ve svém důsledku, když se nad tím zamyslíme, to vlastně nemá žádný efekt, protože příroda, jak jsme se už bavili, je dostatečně, nebo ty lesy jsou dostatečně chráněny současným zákonem? Souhlasím, anebo z druhé strany nesouhlasím, protože má to efekt, mm-hmm. má to efekt, ale pro nás to má efekt negativní. Všechno, co spadlo pod jakoukoliv ochranu státu, tak se zhoršilo. Jo, výrazně se zhoršilo. Podívejme se jenom na národní, podívejme ten odpor toho HKO Křivoklátsko, které se má změnit na národního park, je tak silný, že já jsem přesvědčený, že oni to dokážou jako vyboxovat taky. Já jsem přesvědčený o nás, že nám se to taky podaří docílit toho, že to tady nevznikne. To HKO, ale oni mají ty příklady v tom národním parku Podyjí, v tom národním parku České Švýcarsko, v tom národním parku Šumava. A to jsou situace, kdy, když se setkáte s těma starostama, jakože jsme se snažili a setkávali jsme se, iniciovali jsme nějaká setkání, kde se opravdu ty samosprávy předávají ty zkušenosti, tak prostě když tam přijede ten zástupce z toho Podyjí, který je tady u nás nejblíž, a který řekne, prosím vás, jenom hlavně nic, už není cesty zpátky, když toto vstoupíte, už není cesty zpátky a ta cesta je špatná. Mm-hmm. To je třeba prezentace pana, jo, který je vlastně starostou v Podyjí. Kdy on je jeden z příkladů, například ten Národní park Podyjí, jeden z příkladů, kdy my říkáme, my víme, že HKO se neznamená, že tam bude zákaz chodit do lesa a tak dále, nicméně ty restrikce jsou připravené, protože tam ti odborníci, oni si tam chtějí dělat ty své experimenty a ty hračky. Někteří si chtějí dělat experimenty s nevytěženým dřevem, kde tam bude trouchní věd, někteří chtějí dělat experimenty s prosvětlováním lesa, aby tam vznikla parková úprava a tak dále, tak dále. Někteří jsou pro žabičky, někteří pro broučky a tak dále. Takže ta restrikce k tomu, aby se tam zamezilo vstupu, určitě nějaká bude. Jo? A já už ji začínám vidět. Jo? Začínám ji vidět v tom, že já nevím, třeba vlivem kůrovce nebo vlivem požáru tady v těch národních parcích, tam zůstaly některé stromy nevytěžené, tam nejsou přístupové cesty, jo? To znamená, že nejlepší je to zavřít a říkat, hele, je tam nebezpečí pádu stromu, jo, nechoďte tam. Dokonce v tom národním parku České Švýcarsku jsem viděl, že se odznačují turistické značky. Na stromech, to je, Česká republika je tím vyhlášená tady tím turismem, jo, a to prostě je to jednodušší, než vyčistit tu cestu, než udělat ty přístupy, potom i pro ty hasiče, jo, v případě nějakého budoucího problému, který by mohl vzniknout, tak je to jednodušší zavřít, jo. Národní park Podyjí, tam z rakouské strany dostali informaci, že viděli přelet orla. Nahlásili to na Národní park Podyjí. Národní park Podyjí řekl, všechny klidové zóny, což je dneska přes 40% celého toho národního parku, tak na 3 měsíce je zavřena, protože viděli přelet orla.
jen přilet Orla, nikdo neviděl, že se tam hnízdí a tak dál. Na Soutoku už dneska je dneska, myslím, evidováno 8 hnízdicích párů, pod Frudnice má, myslím, 4 páry, takže to je jenom otázka času, jo, kdy si oni řeknou, hele, zaři to zavřeme a pro lidi to vysvětlíme, jo, že to tak bude a tak dál, jo. Nebo dojde nějaká bouřka. Já jenom teďka, protože nás samozřejmě tlačí čas, nechci to, aby to bylo strašně dlouhé, takže se snažím teďka trošičku zrychlit. Když se uvědomím, jak to funguje, třeba jsem viděl nějaký rakouský model nebo slovenský model, že oni to mají trošičku jinak vyřešené, že tam musí být nějaká ta spolupráce s těma jednotlivýma organizacemi a těma lesákama. Tam vlastně nějaké CHKO existuje nebo neexistuje? Můžu mluvit o rakouském modelu, kdy jsme měli setkání, kde nám vysvětlovali, že tam to funguje na způsobu opravdu, že jakékoliv rozhodnutí o zásahu, co se udělá, tak je vysloveně až po konsenzu všech stran, které jsou součástí nějakého, když to řeknu, výkonného orgánu. Jo, to znamená, že pokud tam je nějaká chráněná oblast a tu chráněnou oblast dozoruje, dejme tomu nějaký státní úředník nebo státní instituce, tak ona si musí prvně se všema těma majitelama těch pozemků, se všema těma samosprávama, to znamená obcema, domluvit, prosím vás, my teď chceme tady nechat tuto část nevytěženou, protože tvrdíme něco. Nebudu teď modelovat, ale obce jim řeknou, prosím vás, vy když toto uděláte, zamezíte tam, já nevím, třeba příjezdu hasičů, jak jsem říkal, nebo stížíte prostor pro práci, já nevím, místních lidí, jo, třeba co tam pracují v lesech a tak dále. Takže oni se musí domluvit, OK, tak to uděláme tak, takže první to vyčistíme a tak dále, a tak dále. A ta akce je možná až po opravdu úplném konsenzu. U nás v České republice ten model je jinačí. Oni dneska to je krásně vidět i na těch národních parcích, kdy tam jsou správy národních parků, tam se připravují plány péče ty území a ty samozřejmě musí být schváleny, nemusí být schváleny. Teď jsem viděl nějaká průlomová žaloba, jo, na plán péče je, že se to musí vrátit, přepracovat a tak dál, což je dobře, že si to nemůže dělat každý tak, jak chce. Nicméně dneska ten český zákon hovoří o tom, že ten hlas těch obcí je poradní, když to řeknu tak, nebo je, oni můžou si říct, prosím vás, to se nám nelíbí, nicméně to poslední, to právo veta má ministr životního prostředí. Takže on řekne, OK, já jsem to rozuměl, nicméně v rámci dobra a v rámci jako dobra pro Českou republiku, tak jak to cítím já jako ministr, tak já jsem rozhodl, že to bude tak, jak to chce třeba ta správa národního parku a ne ty obce. Takže toto není vybojování toho konsenzu. To je prostě... Já král jsem rozhodl. Tak. Rozumím tomu. Vraťme se zpátky k našemu Soutoku. Byly vypracovány nějaké studie, vy už jste to naznačil nějak na začátku, ale přece jenom se zeptám, byly vypracovány nějaké studie, které by jasně vysvětlily, proč je to CHKO tak strašně důležité? Jedinou studii, kterou jsme dostali a která je v podstatě ke stažení zase na těch oficiálních stránkách propagujících ten vznik toho CHKO, tak je socioekonomická studie. A ta socioekonomická studie, už samý ten název s ochranou přírody nemá nic společného, hovoří o tom, že na 112, myslím, stránkách je 108 stránek věnovaných tomu, jaký vznik CHKO bude mít ekonomický přínos pro tuto oblast. To znamená, že o ochraně přírody, tam je jedna stránka věnovaná, jak bude vypadat myslivectví, rybářství a tak dál. Takže úplně to není vůbec zajímavé. Důležité je, že na základě této studie bylo zjištěné, že při vyhlášení CHKO zde může být až o 48% turistů víc než dneska. Takže to je model, který tu přírodu 100% podpoří jako v ochraně. A je to model, už ta studie, která byla předložena, tak nám hovoří, že tak jak jsem říkal, to CHKO není o ochraně přírody. To CHKO je o ekonomických zájmech, o tom, jak se to oplotí, o tom, kdo tam bude stavět ty nové stezky, kdo tam bude stavět ty ptačí rozhledny, aby se tam dívali z dálky na ty ptáčky, o tom, kdo dostane možnost postavit si parkoviště a vybírat parkovné, kdo tam bude mít půjčovnu elektrokoloběže, které se budou a tak dále, a tak dále. Není to ochraně přírody, jsme si 100% jistí. Vidím, že vlastně ta petice teďka nabírá na intenzitě, protože jak se o tom začíná čím dál víc diskutovat, lidi to zajímá. Kdo vám všechno vyjádřil podporu z takových těch významnějších osobností? Myslíte přímo podpisem? Ano, třeba podpisem nebo i mediálně.
Tak to řeknu, já ty podpisy asi jsem neštudoval úplně, aby jsem řekl, že tam je nějaký náš akademický malíř nebo nějaký zpěvák a tak dále, takže to nedokážu tak říct. A spíš to řeknu tak, ti lidi, třeba i ty samosprávy, i ty starostové, byli tady v tomto velice opatrní. My tam si myslím, že nemáme podepsané starosty. I ti, kteří třeba podávají ty rozklady a v podstatě podávají námitky na to ministerstvo životního prostředí, tak jsou zatím opatrní, jo, tady v tomto pod něco se podepsat. Takže jsou to opravdu normální lidi, kteří to podepsali a já tam žádnou nějakou, když to řeknu, celebritu nevidím. Jo. Nicméně, pokud se jedná o podporu tady té naší petice, tak ta podpora je samozřejmě ze stran starostů z těch jiných lokalit, který říká, prosím vás, bojujte, protože jak vám to tam vznikne, už není cesta zpátky, o tom už jsem mluvil. Ta podpora, například, já jsem byl velmi překvapen třeba i z podpory toho senátu, kdy ten senát je taky samozřejmě složen ze senátorů z různých politických stran a bylo tam vidět i to rozložení těch sil, kdo, když to řeknu, podléhá ministrovi životního prostředí a kdo nepodléhá. Nicméně byli přímo senátoři, kteří s nás podpořili a kteří vyjádřili nám podporu. Prosím vás, proč budeme dělat něco, co už funguje, proč to budeme předělávat? Proč budeme kopat do zavřených dveří? Jo? Jestli se to můžu jmenovat, ty ministry, jo, to je, vy ministry, ty senátory. To asi bych nechal, protože to je každého věc, jestli to podpoří nebo ne, do toho by jsem se nepouštěl, protože to by tady museli by to odsouhlasit. Ale když už jsme u toho vlastně, jako, už jste to tak lehce nakousl, kolik nás ta seranda bude stát vlastně? Já to do dneška nevím, protože ta informace zatím je neveřejná, nicméně na posledním jednání Senátu, na senátním výboru, kde jsem se snažil tuto informaci získat, tak před tím senátním výborem asi měsíc si vyžádal teda rybářský spolek Lanžocký informaci, které mimo jiné, kolik nás to bude stát. To znamená, že byly tam vyjádřeny pořizovací náklady na zřízení nějaké, když to řeknu, zprávy HKO, kterou teda vyhlásili, že bude v Lanžotě, jo, ve stávající budově, takže nebude se nic stavět nového a tak dále, tak dále, tak dále. To znamená, je pořizovací náklad a pak je ten provozní náklad, takže celková ta celá ta sranda zatím byla v úrovni asi 8,5 milionu, když to řeknu, jo, ročně, jo, tady v tomto. A to jsou malé peníze, že, když to řeknu v rámci rozpočtu, ale 8,5 milionu je 8,5 milionu, že? Pokud se ale podívám na to, že jsem byl měsíc po této informaci, jsem byl v Senátu, kde byli zástupci ministerstva životního prostředí a tam se teda senátoři ptali, prosím vás, a nám to můžete teda říct oficiálně, jaké bude? On říkal, ano, pan Blažej měl v podstatě pravdu, je to asi kolem 11 milionů, jo, nebo něco, takže plus minus, jo, já jsem tam tvrdil 8,5, oni tvrdili 11. Nicméně, když si to přepočítáte, tak je to, já nevím, to je rozdíl z hlavy, teď to řeknu, nějakých 25%, dejme tomu 30%, jo, jenom v rámci měsíce, kdy oni hodili 11 milionů. Takže já jsem řekl, když to budete každý měsíc měnit. To bude jako každý rok 11 milionů? Jo, tam je počítáno 10 až 14 pracovníků, samozřejmě nějaké vozidla k tomu, nějaký ten provoz, jo, a tak dále, tak dále, tak dále. Takže já bych to tak jenom vysvětlil daňovým poplatníkům, budou platit vlastně 11 milionů ročně v uvozovkách, protože nevíme tu informaci, nedostali jsme ji, jako nemáme ji úplně potvrzenou, ale zhruba 11 milionů ročně za něco, co vlastně do teďka fungovalo a co teďka běželo, akorát, že teďka prostě to bude pod hlavičkou HKO. Tak. Je to tak přesně, jo. To je hodně potěšující zpráva. Je to potěšující zpráva, je to bráno tak, že při senátorům ministerský úředník vysvětloval, prosím vás, my nebudeme navyšovat zaměstnance toho státního úřadu, my je bereme z záloh z jiných pracovních, dejme tomu, jo. To znamená, že je tam nějaká úspora? Není tam úspora, je to akorát přesun peněz. Jako jo. To znamená, že tam se o žádné úspoře se nejedná, protože ve svém vládním programu má tato vláda, že samozřejmě bude snižovat počet úřednických míst a bude snižovat tady ty náklady, které jsou rostoucí. Nechci být hejní dopích, ale to je jenom přesunutí vlastně problému trošičku jinam.
aby se to vyřešilo. Ještě jednu věc, co se týká kolem těch financí. Zaslechl jsem v médiích, že se nějak probíralo, že obce nebudou moci čerpat dotace, různé spolky, bude to pro ně daleko složitější, když to bude HKO, zkrátka mají otevřenou růžovou cestu přímo k těm dotacím. Jak je to s těma dotacema? Pomůže tomu HKO nebo tomu nepomůže? To HKO tomu pomáhá asi takovým způsobem, že už dneska, když ještě to HKO tady zřízené není, tak dochází k jednáním. Já ty jednání vím, že jsou neveřejná. Dochází k jednáním s zástupci obcí, kde jim ministerstvo životního prostředí nabízí dotace. Ano, my vám upravíme tady vodní toky, revitalizujeme. Jo? My vám, když nás podpoříte v tom HKO, my vám zarybníme ten rybník, co tady máte u vás. Jo? My vám uděláme parkoviště. Dneska o víkendu jsem četl podobnou situaci na Křivoklátsku, kdy tam pan ministr přijel a říkal, teď jsem projednával, že tady ta jedna obec má problém, já nevím, se Sokolovnou, má tam starý kotel, tak my jim dáme dotaci na ten kotel. Takže takovýmto způsobem to funguje. Prosím vás, já nechci být, nebo nechci to nazývat nějaký špatným jménem, ale podle mě to je zločin proti přírodě, tady to, co se děje. Protože já předpokládám, že státní úředník pracuje podle vyhlášek, směrnic, zákona. A jestli se státní úředník rozhodne, že udělá tady tuto, dejme tomu tu instituci, to HKO, tak má postupovat podle těch směrnic. A já nevidím, já nemám představu, že v nějaké směrnici je nějaké handlování nebo nějaké vyjednávání, hele, podpořte nás, my uděláme toto. Už tady toto zavání opravdu něčím neférovým a nerozumím tomu, proč, já to nechci nazývat úplatkama, ty obci to pomůže, když budeme nový kotel, jako jo, to je pro jako dobro těch lidí, ale je to v podstatě já si vás koupím a pak mě budeš poslouchat. Jako. To je tímto způsobem. A to přece není možné. Ten státní úředník musí postupovat podle nějakých not, které má, a ne podle toho, že hele, já si ti pozvu do Prahy, pozvu si tě starosto, ty přijdeš o půl deváté, ty přijdeš o půl desáté, budete tam samostatně, tebe něco slíbím, tebe udlám bubu, přijdeš tam sám, nebude to bez zpětku a tak dále. A k tomu to dochází, k takovýmto jednáním. A k takovýmto pozvánkám na ministerstvo životního prostředí. Tak to se mně nelíbí, jako a proti tomu já 100% se musím ohradit. Ono, tady tyto informace samozřejmě nemáme potvrzené, to nemáme, jsou trošičku jasně domněnky, takže abychom to drželi trošičku v nějakých těch intencích. Já každopádně nebudu arbitrem rozhodovat, jestli je správně HKO nebo není správně HKO. Já jsem každopádně šťastný, jako že jste přijal pozvání do tohoto rozhovoru, protože si myslím, že když už nic, aspoň to zvedne zvědavost těch obyvatel, že se začnou ptát a nebudou věřit jenom to, co se dozví vlastně z těch oficiálních médií, kdy jim je předsouvána ta jedna pravda, ale dozví se i tu druhou stranu a možná, že jim přijde, že to není opravdu tak, jak se dozvídají z těch veřejných médií. Děkuju za rozhovor. Já taky děkuju a jenom dodám poslední věc, že 100% s váma souhlasím, protože tak, jak jsem říkal, já než jsem do tohoto zabředl, tak jsem těch informací moc nehledal, nečerpal, moc jsem o tom nevěděl. Teď jsem do toho zabředl, ale když o tom mluvím s lidmi z jiných regionů, zjistím, že ta zvědavost je opravdu okrajová. Ty lidi vnímají tu jednoduchou rovnici, jo, oni chtějí chránit přírodu, vyhlásit HKO znamená chránit přírodu, proč ne? A to je všecko. Jo. A nevidí oni po tu pokličku, po ten povrch. Takže cílem té naší petice je opravdu ukázat i tu protistranu tady toho mainstreamu vládního, který se tady tlačí a říkat, jo, podívejme se opravdu i na ty plusy a minusy. A pro mě to je jediné. Pokud mě někdo dokáže, že to HKO je správná cesta, tak se tomu nebudu bránit, ale to bych chtěl aspoň vidět opravdu nějakou analýzu slabé stránky, silné stránky, něco, co jde proti plusy, minusy a tak dál a potom to zhodnocovat. Ale ne prostě jenom prezentaci, tady to máme, bude vám dobře, houby budete sbírat, klestí budete sbírat, všechno bude krásné, růžové. Tak to je, takže 100% s vámi souhlasím a jestli tento rozhovor tomu pomůže, budu jedině rád a děkuji za ten prostor, který jsem tady měl. Když je všechno zalitý růžovým světlem, je to vždycky divný. Děkuji. Souhlasím taky, děkuji.